Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě nemohu vynechat téma mailu Andreje Babiše, Poté ochrana spotřebitele a jak se to projevuje v praxi, nekorektní polibek z období druhé světové války a klasické rubriky. Jdeme hned na to. Klasicky opět začínám připomínkou řádu dvojího metru, že tedy máme bronzový, stříbrný a zlatý řád. A opět vám připomínám, abyste mi posílali svoje typy dávám to dohromady a potom v nějaký čas vám tady představím jednotlivé dvojí metry. No a pokud jde o událost minulého týdne v této rubrice, tak nemohu nezmínit ten vlastně ta pseudokauza, která se tady vyvrbila z onoho mailu, soukromého mailu Babiše, z kterého teďka pětí koalice žije. Jo, jenom si to představte, jo? dejte to na misky vach. Tady byl Dozimetr. Tady jsou podezřelé věci kolem kampeličky, kde měl peníze nejenom premiér, ale i další lidi napojení na ODS. Ztrácí se tam desítky nebo stovky milionů korun určené mimochodem na nákup zbraní pro Ukrajinu. Jo, to je ještě pikantní. Nic, furt nic ikem. Tam je to velmi zajímavé a podezřelé, když jsem si přečetl článek Jaroslava Kmenty, o tom také budu hovořit. Co se všechno děje v okolí pana premiéra Fiali, jeho poradci, jakou v tom hraje roli Gibbs, úkolování policistů, nic, všichni budeme řešit jeden, jeden mail. Tak já vás tady tím postupně provedu, aby všichni moji fanoušci dvojího metru, teď to myslím ironicky, zejména říkám z Twitteru, a dneska je to x, že jo, tak aby si přišli na své. Tak, tak za prvé, tady vedle mě vidíte, jak vypadá ten, ten samotný mail, já ho mám tady, já ho mám tady vytištěný a je to, není to žádost o nějaké kompro, to se přece tímhle způsobem nedělá. Jo? Na začátku ještě předtím musím říct, že já jsem proti vytváření komprát a vždycky víte, že se připravuju obsahově jak na televizní vystoupení vy třeba nedělní partie, tak na vystoupení třeba v poslanecké sněmovně. To samé i tady, tady mám nějaké jako obsahové věci. Eh, ale tohle to není kompro. Jako svému tiskovému mluvčímu nebo svému poradci tohle to jakoby nezadáváte stylem Honzo, udělejte mi teze, podklady, napište mi příběh Izrael, to, to co se tam dělo kolem, eh, kolem Izraele, eh, korespondenční volbu, udělejte teze, dohledejte, jak Piráti chtěli Blaška za schůzku s nejedlým odvolat. To, to je prostě žádost o obsahové věci. Pak je tam nějaká odpověď a na konci je má děti, otazník, jazyky, otazník. Ve vztahu nemá děti, něco mi o nich zjistěte. To už tam zase někdo čte mezi, mezi řádky. Mimochodem všimněte si, jak se to vyvíjí. Já jsem to popisoval v nedělní partii. Nejprve vadil to, vadilo to vulgární slovo, to byl ten zmrt. Jo, já se tady řeknu, možná to pak vypípám, to se ještě rozhodnu. Najednou se ale zjistilo, že mnohem vulgárnější jsou koaliční politici. Viz, k tomu se teďka dostanu za chvilku, pan poslanec TOP 09 Kolář, jo? Ondřej Kolář, který to dokonce zopakoval několikrát a udělal to veřejně. Ne v soukromém mailu, přece každý z nás jinak v soukromí mluví, jak nadáváme v autě třeba, když jedeme a jak mluvíme na veřejnosti. Jestli tohle není nikdo schopen odlišit, tak je mi ho líto. Pak se to posunulo od toho zprostého slova na děti, jo, že děti. No ale já jsem tady uvedl příklad, nebo v televizi jsem uvedl příklad, že když si dělali složky Piráti o politicích ANO, tak tam součástí toho, a dostanu se také k tomu podrobněji, je počet dětí, jestli je ženatý, jaké umí jazyky a kde přesně bydlí. To není o obsahu jaké má názory, ale to, to je jeho rodinný stav. ne mít nebo nemít děti je základní informace, kterou najdete na internetu, na sociální sítí, na Wikipedii a podobně. No a když nevyšlo, jo a pak jsem zapomněl samozřejmě, jestli tady někdo tahal děti do politiky, tak to byla pěti koalice, která se fotila s Andrejem Babišem juniorem. Rozumím ještě tomu, že ho do toho vtáhli novináři. To je novinářsky zajímavé. Andrej Babiš, junior, měl nějaký jiný názor než jeho otec. Nové se na to ptají. Vidíte, já se snažím být objektivní. To je v pořádku. Ale že, že ho do hospody na pivo zvou eh, politici v době volební kampaně, fotí se tam s tím, zneužívají to, to už je to tahání těch dětí. To jako kdyby se třeba syn nebo nějaký potomek eh, Petra Fialy, ministru, pohádal se svým rodičem se svým otcem a já ho schválně vyhledal a začal jsem se s ním fotit. Tak by to taky asi vadilo, že jo. A, a když už je neuspěl tedy, z prosté slovo, to už je prej to nejmenší, děti, se nakonec ukazuje, že nikdo nechtěl nic na děti, tak nakonec jsem se dozvěděl vlastně v nedělní partii od ministra dopravy kupky kubky, ten tón, ten tón, ten tón toho mailu, jak, mě nezajímá to, mě zajímá, co tam v tom mailu je. Jaký tón, když je to navíc jako soukromá korespondence. Tady vidíte, jak se to posouvá. Já se na tu um, úterní debatu poslanecké sněmovně vysloveně těším. No a teďka v rychlosti vás provedu to, co jsem teďka tady jako řekl, jaký schrnutí. Takže tady. Tak víme, že Ondřej Kolář mluvil zprostě, tak jsem rád, že Miroslav Kalousek napsal. Což o to. Podobná slova použil v Kulárech a v zrušení let, Kdo z nás. Dosud nikdo ale hrdě netvrdil, že si zatím stojí. Chceli koalice na mimořádné schůzi akcentovat pravidla chování v politice, tohle nesmí přejít. Jinak je to žumpa proti žumpě. A je to reakce na, toho, na, to, na ten sprostý výraz na č od Ondřeje Koláře, který si zatím stojí. Ehm, a jsem rád, že to Miroslav Kalousek napsal. To bylo ještě v té fázi, kdy vadilo to sprosté slovo. Vám, kterým se můj názor nelíbí, pokračuje v dalším tweetu Miroslav Kalousek, vidíte, ten tweet je fakt toxický prostředí. Tam musíte mít jeden názor, jinak se melou i ty zastánce pěti koalicní vlády, to je fakt neuvěřitelný. Vám, kterým se nelíbí můj názor, začíná Miroslav Kalousek, bych rád připomněl, že i Andrej Babiš se dokázal omluvit Lipavskému za to, že on ně napsal, že je zmrt. Zkuste si představit naší reakci, na to, kdyby Andrej Babiš hrdě prolásil. Stojím si za tím, že Lipavský je zmrt. Tohle, je přece, tohle přece nejde tolerovat. Vidíte? A já bych měl po dvoji metru. přesně tohle je ta reakce. Přesně to, co já vždycky tady říkám. Představte si, co bychom my říkali, kdyby Andrej Babiš řekl, stojím si zatím. To, co řekl v první fázi Ondřej Kolář, stojím si za Tak, tady máte už jenom takový výcuc a pokračování. Poslanec, Ondřej Kolář vulgárně urážel za orálka, mám proto pochopení, podpořil ho místo předseda Černín. Jo, takže to je zase odpověď na to, že když se politici stejné strany zastávají svého kolegy, tak u ano je to sektářství, tady je to v pohodě samozřejmě. Jo, takže, takže pan Černín se zastal svého kolegy, že použil veřejně sprostý výraz. A ještě si zatím stál. V úterý pak, to je další odkaz, pak kandidát do Europlamentu Ondřej Kolář v této roztržce pokračoval, nešetřil vulgarizmy. To je čů a tak dále, to tam klidně dejte. Dnes vlastně vůbec nechápu, co se to tam odehrálo. Už jsme si všimli, že je to teď nový národní sport. Úspěch se v této zemi neodpouští. Zaorálek je prostě ku, kurva, tak se tak chová. Ať jde do Hajzlu doplnil rozčíleně Ondřej Kolář. Tři. Jo, to nejsou moje slova. Nebudu to tady pípat. Jo, takže znova. Jo, čurák, kurva, hajzl. To takhle, takhle, to řekl. Já to nepoužívám. V rozhovoru s novinářem. Dále se mi podařilo najít, když už si dělám tu přípravu, ale možná, že Twitterová bublina tomu bude říkat tvoření složek. Tak ať si, ať si to, ať si to říkají. Oni. Tak jsem narazil na to, jak Ondřej Kolář s rodinou poslal fakáče Aliance pro rodinu. Důvodem je názor na manželství. Jo, má jiný názor na manželství pro všechny, tak tam je fotka. Děti, manželka a všichni ukazují fakáče. Jo, tohleto. To. Jako i děti. Tak nevím, jestli to je v pořádku zase. A lá, mi Představte si, kdybych to udělal já, že se vyfotím s dětmi a udělám fakáče, třeba ne, e, opa opačně, aby to bylo úplně zrclové, opačně na SMEFER, tak to by byl fakt jako malér. Tak jdeme dál. Mezitím vždycky vám tady budu ukazovat ty články. Ten první je ten, který to zmínil. Má děti, babiš si objednal složku na Lipavského, jenže mail poslal, kam neměl složku. Ne složku, přípravu, on má přípravu. Jo. Tak tady pokračuju dál. Samozřejmě, potom tomto se pomalu mizí z veřejného života. Babiš to schytává za složku, zase je to v názvu, v titulku, na sl za složku na Lipavského. No, tak já jsem teďka mluvil o těch prostých slovech, teď se posuneme k těm dětem. Tak mám tady pro vás takovou krásnou jakoby, přípravu a ono to jakoby, bude kombinace všeho. Tady první vidíte fotku Miroslava Kalouska, tak to mám padníkom padní, který se vyfotil s Andrejem Babišem. mladším, ještě mají tričko, ne. To je přímo zasahování do politiky. Rozumíte? Dokonce i, i na to tričko to dají, kdyby se vyfotili jakože kam, jako kamarádi. Ne, oni, ano, je otec, ne, jsme my, ha, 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 vtipný. No, takže, tak, teď vám tady napíšu, eh, napíšu, teď vám tady u, i, i ukážu, co všechno vyvolala tahle vlna, zejména na sociálních sítích, zejména na Twitteru a to, že jakým způsobem to pětikoaliční politici využili, zřejmě z obav, že ano, roste ke 40% tohle to mi přišlo, to, a to je jenom jedna z těch věcí, nechtěl jsem sem dávat úplně všechno. To mi přišlo. Co to žvaníš na ČT, ty troglodyte. Není snad pravda, že tvůj páníček, babiš, jede na pacifické notě a Fico, nálepka pro ukrajinské vlády je ve vaší retorice snad povinná ale ty si budeš stěžovat na označování. Seš prohnilej zmrt, čtu jak to je, a doufám, že skapeš ideálně co nejdřív. Tak tady už i někdo přeje smrt. A zase si představte, tohle kdyby přišlo Markétě Pekarové nebo někomu z pěti koalice, tak už Vítra Kušan se snaží tlačit na policii, aby to co nejrychleji zřešila. Tomáš Ecler, ten nikdy nesklame. Prolhaný estebácký gauner fízluje, i na ministra Lipavského a vyjadřuje se o něm jako o zmrdovi. Že to vadí zrovna jemu, který má každý druhý tweet jako plný z prostý výrazů. Kdo pro tuto kreaturu může pracovat? Jen horší bezpáteřní zmrdí. No vidíte, máte to hned v další větě. A teď jsem tam označen já, Martin Kolovratní, Klára Dostálová, Elena Šilerová, Ondřej Prokop. Zaujal mě, aby to nebyl jenom negativní názor Petra, němce, advokáta. Je zcela normální, že na politického oponenta se hledají pochybení a něco, co mu lze vytknout. Dělají to politici všech stran, to jsem rád, jako že to někdo takhle fakt napíše, i když za to chytne hejty. To je politika. Otázka, zda má lipavský děti v souvislosti s tím, aby se hrálo na notu Nemá děti a ty vaše chce posílat do války, je opět politika. Možná hloupá, ale furt politika. Teda pokud to tak Babiš fakt myslel. Každopádně to hlavně znamená, že složku na Lipavského neměl. Jo? a ani jeho slouha. Tohle nebylo na kouknutí do toho, jaký je AB, ale jaká je politika. Jo? No, kdyby měl složku na Lipavského, tak se ho neptá na děti, že jo? Protože už by dávno věděl úplně všechno o těch dětech. A to, že on ani nevěděl, že má děti, tak je důkaz toho, vlastně ten mail je důkaz toho, že nemá složku. Protože se ptá na věci, které se lze e, snadno dohledat na internetu. Jdeme dál. Říkal jsem mu, že jsme u těch dětí. Tak se podívejte. Lehkým za pár minut jsem našel. Kauza Babišův syn jako kuřím míní šéf Pirátů. <kým> a do sněmovny vzal hru, chyťte Bureše. Fotky všechno vidíte. Jo? Tady je odkaz. Pokud, a to zatím kromě zpřátelené lékařky a kandidátky ANO z komunálu, Pani Protopopové ve věci jeho syna, co já vím, nikdo nepotvrdil. Členové rodiny trpí psychickými chorobami. Otázkou zůstává, proč na ně přepisoval firmy realizující čapí hnízdo v první řadě a tak dále a tak dále. Tak, zase zapojování dětí a vyjadřování se k tomu, proč? Tady další odkaz. Kauza Kuřim, Krym a Kmotři. Bartoš neváhal současné dění kolem Babiše a jeho rodiny připodobnit ke kauze Kuřim, která lomcovala Českém před 11 lety. Tady zase máte další odkaz, tentokrát rozbor toho, kdo tedy sbírá ty podklady a informace. Hned zase samozřejmě na seznam v zprávách. Vidíte, jak to žilo celý týden, tahle věc. Neuvěřitelný. Jo, zabralo to půlku půlku nedělní partie, možná víc. No a teď se podívejte, co chystá ministr, nebo chystalo, potají ministerstvo vnitra. Nepřítele jmenovat a zostudit, sledovat nálady lidí, radí krizový tým vnitra. Krizový tým ministra vnitra například doporučuje anonymizovaný monitoring nálad ve státní a veřejné správě a včasnou identifikaci osob, které mohou šířit antisystémové nálady a jejich zapojení do dialogu. Žijeme tady v zemi, kdy prostě ne. Opoziční politik, který poprosí, požádá, dá úkol svým spolupracovníkům, aby jim připravili podklady pro, pro vystoupení, ale kdy za naše peníze na něch poplatníků ministerstvo vnitra bude kontrolovat, jaký mají názor státní zaměstnanci, aby se včas zachytili antisystémové nálady. Tady, tady já vám něco přečtu. To je právě z toho článku Jaroslava Kmenty, který vyšel v reportéru. Tady to vidíte vedle mě. Já jsem si to i vytiskl, aby to, abych to měl větším písmem. Tady si někdo sbíral informace na toho, toho redaktora. A nikdo z vás nemůže říct slovo, že by Jaroslav Kmenta nadržoval ano, který napsal knihu o, o Babišovi, který ano nemá rád, Babiše nemá rád. A přesto v tom článku... Poslouchejte, já jsem totiž podezření, opírající se o konkrétní indicie a zdroje, že někteří lidé s napojením na premiérovo okolí si o mě nechávají sbírat informace a zamýšlejí je využít k nějaké formě nátlaku. Šlo jim o to, abych nepsal o věcech, které někomu vadí. Jde o, o ikem, o tu, o, o tu kauzu. Ale tentokrát to bylo jiné. A to ve dvou směrech. Jednak intenzitou, tolik vzdělení o tom, že někoho hodně zajímám, obvykle nedostávám. Informace, které se loni získal, navíc hovořili o tom, že se chtějí zaměřit i na mé blízké či rodinu. Když prý, nemohou hnout se mnou, půjdou na to oklikou. Takže okolí premiéra tlačilo na Jaroslava Kmentu, aby se nezajímal o tu kauzu. Ten článek má nějakých 28 stránek, 43 minut. 43 minut. Já jsem v polovině, je to velmi, vel, velmi zajímavá věc, tak ta kauza. Tady si někdo sbírá a tlačí na novináře, který fakt není fanoušek, ano. A já jsem to četl jenom v reportéru, nikde jinde, v žádných jiných médiích, to je zajímavý. O mailu Babiše všude plno. No a teď se pojďme podívat, pokračujeme dál. Jak to dělají, jak to dělá konkurence a nikomu to nevadí. Tady Ivan Bartoš zadal rešerše Babišova vláda osoby. Jo, 2017 Babišova vláda. A on si zadal rešerše. Mně by to vůbec nevadilo, protože to takhle je. A je to veřejné na Pirátském fóru. To je tenhle ten odkaz. Ten druhý je, také jsem si to vytiskl, je vlastně třeba výsledek, který já už jsem prezentoval u Richarda Brabce. Jo, jak to, jak to vypadá. Tak, a tam se dozvíte, co všechno studoval, v jakých byl politických stranách, jaké jsou jeho názory, politické angažma a podobně. Pak jsou tam odkazy na různé články, ale pozor, je tam vyžlucené, asi uprostřed, to vidíte, ten řádek. Další, jo, položka další. Ženatý dvě děti hovoří anglicky, francouzsky, rusky, střídavě žije v Lovosicích v Praze. Takže tady je dotaz na děti, tady už je ten počet těch dětí. Já jsem se díky tomu dozvěděl, kolik umí jazyků Richard Brabec, že byl v Unii svobody, jo, kde jsem byl já také, a že má dvě děti. Vidíte, to jsem, to jsem nevěděl. Tohle to je samozřejmě v pořádku, to je jasný, to je jako o tom není pochyb. Vidíte to. Tak, poslední věc. Všechno to vyústilo v to, že pěti ucítila potenciál z, tohoto, z toho jednoho mailu, tak svolala mimořádnou schůzi do poslanecké sněmovny. Tak já vám tady připomenu, k čemu ke všemu nesvolala, respektive nepodpořila. Nedala nám hlasy, aby jsme svolali mimořádnou schůzi. Jurečkův mejdán po střelbě na Filozofické fakultě a jeho měsíční lhaní. Ne. Vítra Kušan korupční kauza Ruzimetr. Ne. Nejasnost, nejasné finanční toky Petra Fialy. Ne. Důchodová reforma. Ne. Nedostatek léků a aktivita ministra, nebo neaktivita ministra zdravotnictví. Ne, drahé energie, ne, Jurečkovo uplácení šéfa úřadu práce. Ne, příspěvek na péči, sociální služby, handicapovaní, Ne, tak jak vidíte, jsou tam kauzy, u kterých to politicky rozumím, já po nich nechci, aby páchali sebevraždu v přímém přenose, tak nebudou hlasovat pro Jurečkův Mejdán, pro dozimetr a, a podobné věci. Ale pak jsou tam ty obsahové záležitosti. Léky, sociální služby, drahé energie, to je obo obsahu. Ani proto oni nehlasovali, takže nebylo nic. Mail Andreje Babiše, tenhle ten bude mít mimořádnou zkůzi, už je tam přihlášeno 15 politiků koalice s přednostním právem. Což je pro mě poslední informace, kterou jsem také zmínil v televizi. Tady se ukazuje jasně, že oni jsou zbabilci. Oni ve skutečnosti chtějí vybíst monolog. Monolog. Oni nechtějí víc dialog. Protože kdyby chtěli víc dialog, tak e, přijde někdo, otevře tu rozpravu, logicky asi třeba minister zahraničí, a potom se schválí ten program, to je ten jeden bod, ano, a rozjede se schůze. Pak jsou ty přednostní práva, ty nestratějí to pořadí, ale my, ostatní, obyčejní smrtelníci poslanci, můžeme aspoň reagovat faktickými poznámkami na ně. Ale pokud se do té doby, než se otevře ta rozprava, mluví jenom s přednostním právem, tak se vůbec do toho nemůžete zapojit. A takhle to oni mají naplánované. Pan ministr Kupka se to snažil relativizovat, že my, když svaláváme mimořádnou schůzi, také mluví na začátku před hlasováním ty s přednostním právem. Problém je v tom, že oni mluví s přednostním právem proto, protože my víme, že tím, že nebudeme mít ty hlasy, takže ta schůze neprojde. Takže vlastně aspoň promluví ty s přednostním právem, pak se hlasuje, překvapení není žádné, schůze není schválená, končí. Ale tady se dopředu ví, že ta schválená schůze bude. To znamená, že není důvod e, to zdržovat. Oni nepřijdou o to pořadí, jo? Pan ministr Kupka bude na 12. místě mluvit. On nepřijdou o to pořadí, ale já budu mít možnost na ně reagovat aspoň ve dvou minutách ve faktické poznámce. Oni jsou prostě zbabělci. Oni to chtějí 14 lidí za sebou. Říct a pak milostivě otevřou rozpravu, půjdou domů. Jo, takže já si myslím, že nejvíc na té schůzi prozrazuje sama o sobě pěti koalice, sama, sebě, sama sobě, že jsou, zouf, že jsou fakt jako zoufalci v této chvíli. Bojí se 40% hnutí, ano, snaží se z tohohle, z toho mailu vytěžit úplně maximum, fakt jako šílení. A jednou se jim to vrátí, protože někdy se taky stane, že unikne mail od někoho z pěti koaličních politiků. A už takhle oni nastavili tu komunikaci. Jo, žádný soukromý mail, prostě se potom takhle půjde. Jo, všechno se jim vrací. Mimochodem vidíte, že všechno se jim vrací. Od obstrukcí po pořvávání lidí na, na mítincích, na náměstích. Všechno se jim vrací. Děti a jejich zatahování do politiky. Všechno se jim vrací. Tak, tolik tedy rozvitě ta situace. Ještě jedna věc, která mě zaujala z minulého týdne, je stanovisko papeže, k válce na Ukrajině. Papež řekl, že Ukrajina by měla mít odvahu vyvěsit bílou vlajku. Řekl to podle sobotní zprávy agentury Reuters v rozhovoru, který má švýcarská RSI od 20. března, takže to je teprve jakoby před námi. Papež naznačil, že konflikt se pro Ukrajinu nevyvíjí dobře a hovořil v té souvislosti o porážce. Tady máte článek z novinek, takže zase jsem čekal, jaké všechny nálepky dostane i papež od naší twitterových borců, kteří jsou velký hrdinové a kteří to přes, přes, počítač jako všem nandají, včetně, včetně papežovi. Nesklamal, nesklamalo mě to za mě úplně neuvěřitelný. no Prostě kdo ve 100% nejede nějaký narrativ, u mnoha tématech už je to tak, dostane hrozně nařezáno. Myslím si, že to je fakt jakoby extrém. A jsou to právě tito lidé, kteří prostě přispívají k tomu, jaká je tady nálada. Až se to otočí a jsou, budou lidé zlí na pětikoaliční politiky, a ono to tak začíná už být, tak pak si nemůžou fakt jakoby stěžovat. Jo? Takže tady to schytal u nás na českém Twitteru i přímo papež. A my jdeme na ochranu spotřebitele. No a vzhledem k tomu, že jsem v tom prvním tématu se nechal trochu unést, omlouvám se, bylo to dlouhé, tak teď to budu zrychlovat. Ochrana spotřebitele, připomínka toho, co je vlastně tady nové od letošního roku, tak za prvé odstoupit do, můžete odstoupit do 14 dnů, respektive, že se to prodlužuje do 30 dnů. Ovšem, ovšem ne u zboží, které po otevření uzavřeného obalu už nelze z hygienických důvodů vrátit. má kosmetika, spodní prádlo a podobně, nebo o věci, které se dělají přímo na zakázku tomu tomu spotřebiteli. Ale jsou to můžou to být třeba věci typu, já nevím, zubní kartáček, který už je, jakoby je, je otevřený, už není v tom původním obalu. V ostatních případech to možné je i přesto, že už třeba nemáte tu původní, ten původní obal. Jo? Tam, kde to nesplňuje ty hygienické věci a pravidla, nebo kde to není přímo jakoby na zakázku pro toho dotyčného spotřebitele. Dalším novým tématem je, jsou reklamace. Prodloužila se to období, po kdy se projeví ta vada, kdy se to považuje za vadu, která byla už při tom nákupu. Dříve to bylo 6 měsíců, od ledna 2023 je tato lhůta prodloužená na 12 měsíců, takže se zlepšuje postavení spotřebitele. že když se něco objeví v prvních 12 měsících, tak se má za to, že už to bylo vlastně v době nákupu. Jo? Potom se zpřísňuje, se zpřísňuje zveřejňování recenzí, a bojuje se proti falešným recenzím na stránkách toho, toho obchodníka. Dále, a to je docela důležitá změna, se lépe bude, nebo mělo by, pracovat se slevou, která je uváděná na tom výrobku protože ta bude uváděna povinně ve vztahu k nejnižší ceně, za kterou bylo zboží v posledních 30 dnech prodáváno před poskytnutím té slevy. To znamená, jakoby není možné, že se jakoby uměle zvýší cena, jo, jako stojí to tisíc, pak to zvýším na pět tisíc a pak to vrátím na tisíc a řeknu, že tam mám takovou, takovou ohromnou slevu. Ne? Tak, se považ... jo, tak to beru, že ta sleva je ve vztahu k nejnižší ceně za posledních 30 dnů, právě aby se nemanipulovalo prostřednictvím slevy. Tak, to jsou nějaké základní, základní věci, informace. Fakt jsem to prolítl velmi rychle. Tady máte odkaz na článek na e který je veden jako v rámci rozhovoru s advokátem, který to popisuje a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Nejprve se podívejte na tuhle fotografii. Tam vidíte líbající se pár. To vypadá na první pohled. O co jde? Dneska byste to vlastně dalo nazvat nekorektním polipkem. Je to historický snímek pořízený v den konce druhé světové války v New Yorku, lidově nazvaný polibek. Který byl teďka aktuálně předmětem interního memoranda, které vyzývalo k zákazu jeho zveřejňování v prostorách amerického ministerstva pro záležitosti veteránů. Tato fotografie byla pořízena 14. srpna 1945 v den kapitulace Japonska. Ne, námořník George Mendoza si všiml Gréty Friedmanové, otočil se k ní a políbil jí. Ti dva se předtím nikdy nesetkali, neznali se. V poznámce se uvádí, že fotografie zobrazuje nesmlouvavý akt a je v rozporu s politikou právě ministerstva pro záležitosti veteránů týkající se sexuálního obtěžování. Zdravotní sestra, ta Gréta, v roce 2005 řekla knihovně kongresu, že nešlo o romantickou událost, byla to jen Událost typu díky bohu, že válka skončila. Tam jde vždycky o ten kontext. <laughs> Rozumíte, ten je neuvěřitelný. My budeme desítky let po konci druhé světové války hodnotit tuhle situaci v době, kdy všichni byli šťastní, že skončila světová válka. Žena dále uvedla, že to nebyla moje volba, abych se nechala políbit. Nechala prostě přišel a políbil mě. No jasně, v té situaci. V několika rozhovorech však uvědla, že se necítí být v úvozovkách jakoby obtěžována a znásilňována. Těšilo ji naopak, že se stala ikonou, protože ta, ta, ta fotka je ikonická. Takže je to krásný příklad toho a případ té současné politické hyperkorektnosti, kdy vlastně tady někdo se snaží bránit tu ženu proti něčemu, proti čemu se nechce bránit ani ona sama. Za mě úplně neuvěřitelný. No nic, takže to byla nějaká snaha to vyvolalo takovou kontroverzi. Naštěstí ještě furt tady vyhrává zdravý selský rozum, že ministr pro záležitosti veteránů Denis donat rozhodnutí zrušil a prohlásil, že není šance, aby byla tato historická fotografie jakoby odstraněná a odstraňována. Jo? Naštěstí, no, ale vidíte, že už jenom ta samotná snaha je prostě šílená, šílená. Takže polibek bude prostě polibkem, nech si progresivisti prostě to zkouší zase někde. Jinde, bohužel. A my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr a boj s dezinformacemi. Když se vrátím k tomu prvnímu tématu, tak tam vidíte, že ty, ty dezinformace, které jsou správným směrem, tak se šířit mohou. To je to posouvání toho mailu k tvorbě složky, nějaké složky. Protože to tam není, je to v tom tónu, jo? není to v tom obsahu, je to v tom tónu, tak se to posouvat může, protože to je přece správně. Kdyby to bylo opačně, tak by to bylo šíření dezinformací. No, ale i ten svatý boj s dezinformacemi nesmí porušovat zákon. A tady se ukázalo minimálně v jednom případu, byť je to nepravomocné, že soud rozhodl, že poskytovatel internetového připojení porušil zákon o svobodném přístupu k informací, když na apel kabinetu vlády, znepřístupnil konkrétní stránku. Jde o stránku, tady máte ten článek, AC, AC server AC24. Takže obvodní soud původně jejich žalobu zamítl. Odvolací městský soud v Praze ale nyní se této firmy zastal. Na konci února rozhodl, že poskytovatel internetové připojení společnost T-Mobile zablokoval stránku nezákonně. takže naštěstí furt tady ještě potřeba, budeme respektovat rozhodnutí soudu. Doufám. No, než jsem to stačil by doříct, že bychom měli respektovat rozhodnutí soudu, všichni to po nás stěli, třeba u rozhodnutí u ústavního soudu kolem, kolem valorizace penzí, Tady máte druhý článek, kde vlastně vláda e, trvá na tom, e, že e, že vlastně rozhodlovala správně. Jo? Takže vláda i tajné služby, spadající pod ministerstvo obrany, nyní pro seznam zprávy říkají, že si za svým tehdejším rozhodnutím stojí. A to i přes nejnovější rozhodnutí soudu. Jinými slovy, soud nějak rozhodl, oni se za tím stojí, čímž dávají vlastně najevo, že by takhle rozhodovali i do budoucna stejně. Jo, takže zase krásně dvojí metr. Představte si, že by takhle e, se k tomu vyjádřili úřady e, pod vedením ano. Soud konstatuje něco jiného a ti zodpovědní by řekli hm, to je možné, ale my si stojíme za tím, že jsme to udělali správně. Jinými slovy, tím dáváme najevo i do budoucna to budeme dělat stejně. Jo, takže vlastně to rozhodnutí soudu je nám úplně jedno. Takže zajímavá Zajímavá věc. No a když už jsme tady u toho tak kolem těch šíření dezinformací a vytváření složek, tak tady jsem si pro vás připadal takovou grafiku, vlastně jak, to, jak ta vláda v tom trochu tápe. E, já bych z řekl naštěstí, naštěstí, jo, protože ono ve výsledku pak opravdu může být neštěstí. E, jo, takové ty cenzurní snahy už tady probublávají. Tak první je z programového prohlášení vlády. Připravíme legislativní i nelegislativní opatření, která umožní lépe se bránit proti škodlivým dezinformacím, aniž by byla narušena svoboda slova. Tak zaprvé, tady to máte krásně, se oni obnažili proti škodlivým dezinformacím. Takže evidentně pak jsou i neškodlivé dezinformace. Ty jsou ty, co jsou proti opozici. Já tomu rozumím. No, aniž by byla narušena svoboda slova. No, ono to je dost jakoby těžko, jo, ale dobré. Pak mám, pod tím vidíte, mám křížek, pod tím je obrázek, z ledna 2024 vláda nedělá v boji s dezinformacemi ani to minimum. Myslí si prezident Petr Pavel. Tak to je asi největší kritika vlády ze strany prezidenta. Zrovna tam, kde bych je teda jako já nekritizoval, je to zajímavé. Úplně pod tím zákon proti dezinformacím nebude, říká poradce premiéra. No, tak tady vidíte aspoň, jak v tom vláda plave, jak já říkám, zaplať mámbu naštěstí. Jo, zase tam byly vzletné sliby, ale ono pak v praxi to fakt jakoby není tak snadné, aniž byste opravdu neohrozili tu svobodu slova, nezaváděli cenzuru pod vzletnými cíly o boji s dezinformacemi. Ne, s těmi škodlivými dezinformacemi. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A můj v poslední době největší oblíbenec, Saša Mitrofanov, tento teda rozjíždí Neuvěřitelný, neuvěřitelný, co tenhle ten člověk, který psal pro rudé právo, kam až zajde. Takže on, kromě toho, že uráží politiky, ty, který nemá rád, to je fakt jako novinář, jako extra třídy, komentátor, on uráží i voliče a občany. Jo, to jsem tady měl minule. Tady, ale reaguje na to, že preference, ano, vyletěly na 39%, což já teda vůbec... Ne, nepřeceňuji, jo? já jsem fakt jako na zemi. A tento pseudonovinář mluví o hloupých a jednoduchých lidech. Takže napsal, zase se zvedla vlna údivu a úžasu, jak to, že ano, může mít tolik procent k voličů, přitom je to jednoduché. Má hlasy jednoduchých. Iluze o jakési nadprůměrné kvalitě české společnosti jsou jenom iluze probíhá globální občanská válka mezi jednoduchými, které vedou vyčúraní, a chytrými, které let kde nejeli většinou zastupují politici, kteří se modlí slovy nejsme jako oni. Nevím, co tím jako chtěl říct. Možná, jako, že, by se měli, že by měli přitvrdit. Jo? Takže by, navzájem by se měli přitvrdit, ne? Ještě by asi to, to, to chce Aleksandr Mitrofanov. Novinář z rudého práva před rokem 80 let, asi jo, má to v sobě, má to v krvi. Jo. E, za mě úplně neuvěřitelný, nepřijatelný. nepřijatelný. Kdyby tohle to napsal novinář v dřívější mladé frontě, tak se všichni jako zblázní. Jo. Te, teď to vlastně může. Urážet, politiky, ano, voliče ano, je v pořádku. Urážet, takhle paušálně navíc, generalizovaně, to je neuvěřitelný urážet voliče vlády, no to ne. No a tak si teďka představme takového toho chytřejšího teda voliče. Jo, to je ten volič, co volí současnou vládu, pěti koalici. Jo, když teda ty voliči naši ano jsou hloupí, jednodušší, tak ty jejich jsou chytřejší. No tak se podívejte, jak reagují, jak se s nimi vlastně vůbec nedá bavit. To úplně z jiné planety úplně na jednoduché věci, na jednoduchou záležitost. Podívejte se. V otázkách Václava Moravce 10. března byl hostem ministr za Piráty Jan Lipavský. Tam právě on řekl tu větu o bezpečnostní hrozbě Andreje Babiše. Mimochodem základní pravidlo. Nebavím se o tom, kdo není ve studiu, platí pro všechny, kromě Babiše. Protože o něm jsem bavili v otázkách Václava Moravce, ale za ano tam teda nikdo nebyl. Jo? To je zajímavé. Potom tam byl lídr spolu do voleb do Evropského parlamentu Aleksandr Vondra, jaká to náhoda, a Lubomír Zaorálek. Ze současné opozice nikdo. Ze současné opozice parlamentní. Jakkoliv se o tom ano teda mluvilo. Já jsem to napsal, napsal jsem tweet a podívejte se, co jsem se dozvěděl. To je ten volič těch lepších, ten chytřejší. Michal Peterka. Koukám kultura v ano v praxi. Je asi dnes celá běžné, že na různých úrovních nejsou vždy a všude zastoupeni všichni. Každý den tu sypete nesmysly, váš páníček dělá podcast s kohoutem a nevšiml jsem si, že by tam někdo z vlády, že by tam byl někdo z vlády, aby mohl také reagovat. Tak to jsou ty chytřejší podle Alexandra Mitrofanova. Hloupost od začátku do konce. Jo? Tak za prvé, toto urážení. E je dnes běžné, že na různých úrovních nejsou všude zastoupeni všichni. No, nejsou. My se tady bavíme o veřejnoprávní televizi, o pořadu, který se vysílá jednou za týden, který by měl být vyvážený. My se nebavíme o všem a všude. Každý den tu sypete nesmysly, urážka, nesmysly. My sypeme nesmysly, oni si smysly. Váš páníček. Já nemám žádného páníčka. Jo? Takhle, to, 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 takhle to mají možná oni. Oni to takhle mají. Jo, že mají pánička ten rozhodne, jedeme antibabiš, aby jsme nepřišli o ty fleky, o ty funkce. Jo, každý tam vždycky projektuje sebe sama. Dělá podcasty s kohotem. A teďka pozor, vrchol idiocie. Nevšiml jsem si, že by tam byl někdo z vlády, aby mohl reagovat. Tak on by tady tenhle ten pán, ten chytřejší, podle Alexandra Mitrofanova, chtěl, aby i já třeba tady do dvojího metru jsem měl oponenta. Ne, tohle je můj pořad který já vysílám na YouTube kanále. Andrej Babiš má svůj, Petr Fiala má svůj, každý, ať si dělá, co chce. Svoboda nemá v tomhle tom hranic. Každý podle svých schopností, možností, dovedností, ať si točí videa, TikTok, nebo jak se to jmenuje, všechno. Je to na, na těch politicích, tam já se přece nevlamuju, tam já po nich nic nechci. Jo, co tady po mě chce Michal Petrka? že bys tam Babiš měl vedle kohouta pozvat někoho z vlády, já bych si se měl pozvat někoho z vlády, ne. Ne. On srovnává ty naše soukromé nebo tyhle ty politické aktivity, komunikace s veřejností na sociálních sítích, na různých kanálech s veřejnoprávním pořádem otázky Václava Moravce. To jsou neuvěřitelné a to jsou ty chytřejší. Jo? takže Myslím si, že by se měl Aleksandr Mitrofanov porozlídnout, podívat se za sebe, jo? Kdo, kdo mu tam tleská a co jsou to za lidi. že si je to někdo schopen napsat, tak absolutně vůbec nepochopil tu uh, moji kritiku. Tak, tím bych se dneska tak jako emocionálně, jak jsem začal, tak jsem skončil, rozloučil. Připomenu, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Těším se na vás zase příští týden. Posílejte mi nominace na řád dvojího metru. Mějte se moc hezky a zase příští pondělí, příští týden. Na viděnou, naslyšenou.